Víte, že jsem chtěl jít do prezidentských voleb, ale já jsem chtěl jít do prezidentských voleb záměrně jako ozák. Ale A říkal jsem si, že bych... Uh, já že bych si myslím, vážně. Že... Ne, já to myslel jako to, aby se konečně... <laughs> aby se něco jakoby ještě, ještě jiného dělo, jo, protože uh, jako vážně ne, rozhodně ne, já na to nemám nervy. Já na to nemám nervy. Já bych to prostě jako a no, já bych to asi nedal. A obávám se, že spoustu lidí tam jde s tím, že chtějí opravdu něco dokázat, že chtějí pro nás něco dělat, že chtějí něco zlepšit a že prostě nedostanou vůbec šanci, že to tam nemá, že, že to tam prostě není proniknutelný, jo. To je jako No, počkej, jak, tak jestliže vyhrajete například volby prezidenta, tak už jste tam pronikl, ne? To už jste tam pronikl, ale Teď, jestli vám někdo dovolí, tak jako něco dělat. Pokud jako jste slušný člověk teda. No já to tomuhle téhle úvaze se musím přiznat, moc nerozumím. Když mi řeknete, uh -huh. nemám na to nervy, tak to chápu. Ale když mi řeknete, že ani samotná výhra případní, případná vám nezjednoduší přístup k rozhodování věcí, tak tam už tomu nerozumím. No protože uh, tam uh, bavíme se konkrétně o prezidentovi. Ano. Ten toho moc jako změnit ani nemůže. Ten to si může... vážně myslíte? Já si myslím, že já si to myslím. U nás jako, si myslím, že jo. U nás jako ten, ten prezident, myslím si, že nemá takovou váhu, aby mohl zásadní věci jakoby uh, ovlivnit no tak a rozhodnout. Mezi, Nebo náma, je... mezi náma mohl například nechat půl roku vládnout vládu, svojí vládu bez důvěry, kterou si v podstatě sám naordinoval například. No, může, jo. může, mohl utvářet a může a dnes to dělá nějaké celospolečenské vědomí nebo úvahy může má obrovskou moc, koho jí jmenuje to jo, to s premiérem. Jsem. Já to je myslel, přece řada věcí. To, ale to není, to není, něco změnit. To je něco zdržet, zkomplikovat a umožnit nějaký jiný věci, které se potom budou dít. Jo. Já teď jsem měl na mysli nějaký, jakoby, jako radikální nějakou změnu. No, je to prezidentská funkce v českých podmínkách, není to premiérská funkce. Tak, to je jasné. Tak. Ale už z pozice prezidenta toho můžete změnit neskonale více než z pozice byť úspěšného herce. To rozhodně můžete třeba sjednotit národ. Například. Což si myslím, je že je obrovská rána. Tak. A byla by famózní naprosto. To, to s tím souhlasím. Nebo si myslíte, že v momentu, kdy, a teď nemluvíme osobně o někom, ale v okamžiku, kdy někdo zastává funkci prezidenta, tak mu to někdo, jeho vize, má nárok komplikovat? Podívejte se, Miloš Žeman si dělá, co chce například. Mm -hmm. Tak to vy byste mohl taky, kdybyste tam byl. Rozumíte mi? Teoreticky ano, ale já nejsem za Zeman ani nikdo jiný. Ale pořád, pokud něco dělám a jsem na to zvyklý ze své profese, no. tak než to nějak udělám, tak musím přemýšlet o tom, co to přinese. Co to přinese mně, dejme tomu, mm -hmm. a co to přinese i navenek. Protože moje vystupování a moje zaměstnání, moje povolání, moje funkce je veřejná, v podstatě. A vždycky budu pod dohledem jiných lidí. Vždycky. Jakýkoliv můj krok, ať výjdu z jak výjdu ven z, z baráku ráno, tak jsem v podstatě pod rovnohledem. Uh, obzvlášť dneska, v dnešní době, kdy se vás může kdokoliv vyfotit, natočit, uh, prostě udělat si s vámi v podstatě, vědět, co kde chce. co platíte vědět a tak co dále. Jo. Takže já si myslím, že v první řadě by tak, tak, takový člověk měl mít skutečně to třetí oko vzadu, který by se dívalo dopředu. A než něco uděláte, to se ale přece říká od jak živá. Dvakrát měř a jednou řeš. Ne? A ano. tak si myslím, že by to mělo být. Já se domnívám, že u našich politiků všeobecně a zpětně, klidně 30 let zpětně, mm -hmm. jo, do začátku, mm -hmm. do 90. roku, je největší problém jejich tým a lidé, kteří jsou kolem. No, ale to jsme se dostali daleko od toho, proč tady vlastně Proč vlastně nejdete do té politiky. Vždyť má, máte na to takové rozumné pohledy, víte evidentně, jak to funguje, tak proč nejdete do té politiky? Protože já vím, co to je chránit si soukromí a rodinu. Jo, vy jste takový sobeček. Já nevím, jestli je to sobecký. To byl vtip. Ale <shrý> jo, takhle. <skrý> A dobrý. <laughs> ne, víte co, já jsem si to zažil, já vím, co to je skutečně mít, mít v ohrožení děti a, a ten, ten, soukromý život, proto vlastně jsem se před x lety rozhodl rodinu odstěhovat z vlastní země do jiný země, jen proto, aby byly prostě nějakým způsobem chráněný, když tady to nejde.